Čau lidi, vítejte konečně u další recenze. Jako byla recenze, ale taková malička na Ninjago set, ale teď je tu konečně aspoň taková větší. No a chci vám něco říct. Prostě asi zítra přijde noc mojich fanoušků celkem, takže doufám, že se na to těšíte. A budou tam jenom některý moji fanouškové. No, ale ještě před videem dejte odběr, like, novou funkci Hype a my se jdeme na to podívat. No a minifigurky jsou zkrátka takovéto, takže pojďme se na ně podívat a jdem na to. Takže, jak můžete vidět, je tu takový vodní zombík, potom prostě člověk v převleku lišky, jedna malá liška, jedna velká, tohle je celkem cute. No a potom tu máme, že jo, torečku, jo, ale to si potom ukážeme. A ještě tu máme jednu lišku. A to je taková to sněžná, co patří sem na síť, takže tak. A to by bylo všechno. No a teď se pojďme vrhnout na samotný tenhle krásný set. Jak můžete vidět, je tu celkem dost místa na prostě hraní s tímhle setem. No a můžete vidět, že je tu takhle pěkná velká zelená plocha, kde se dá dát celkem dost panáčků, takže se tam dá dobře vyhrát. Potom, že jo, na takovémto zasněženém kameni je torečka, to všichni známe asi, co hrajeme Minecraft. Potom, že jo, květinka, potom, že jo, tohle je sníh, tady je taky sníh, další torečka, potom, že jo, tady je nějaký nevím, co to je prostě, jo, ale teď prostě nevím, možná je to sud, barel není v Minecraftu asi, jo, tohle fakt nevím prostě, co je, takže tak. A můžete vidět, že v tom máme takhle diamantový krumpáč a potom takhle, asi to je prut s rybou. Asi tento typeček se tento chytil rybu tady v tomto prostě, jak se to jmenuje, v téhle vodě prostě, víte, voda prostě, hele, jo. No a jak můžete vidět, tady je další zasněžená část. No a teď se pojďme podívat na samotný ten liščí dům. Jak můžete vidět, liška má klasický uši, jo, tady dvě, jo. To všichni známe, oči, obočí, že jo, ňufák tady, že jo, zadek. A co je zajímavý, že tady je okno a můžete vidět, že tady je interiér. No a my se pojďme podívat do interiéru. Úplně jednoduše se to takto sklopí a potom, že jo, takhle ještě. Takže to si dáme na stranu. A teď můžete vidět i krásně z vrchu a z boku. Je tam celkem světlo a jak můžete vidět, tady je noční stolík, prostě něco takového. Potom, že jo, květinka, květináčí postel, crafting table, mapa světa, to Minecraft, že jo, chápete, pec, nějaký kámen, nebo co to je, teď nevím, a na něm je dort, takže. A potom můžete vidět, že tady jsou oči lišky, jo, což měla by tam být prostě stěna, jo, a nedali to tam, ale to nevadí. Takový doplněk, prostě, abyste věděli. No a potom tu máme takhle, prostě tu dáme všechno úplně jednoduše, potom druhou část. No a to by bylo k tomuhle setu všechno. Musím vám ještě něco říct, ještě když neukončíme video, jo, musím vám prostě něco říct, chápete? Některý moji odběratele se můžou zúčastnit, jak ukážu jim ten náš bunkr, co jsme venku stavěli. A je to úplně jednoduché. Můžete prostě vyberu nějakých mých odběratelů, co znám. A můžete vidět, že tu jde už nějaký týpeček s týpečkem, prostě moji odběratele nějaký a my se tam uvidíme. A můžu vám prosadit, že tohle je jeden můj odběratel, jmenuje se Marcel prostě.
A já mojich odběratelů, co znám, tak půjdou se podívat na moji recenzi. A jsou to i moji kamarádi, takže mojich kamarádů a i odběratelů spolu. Takže a prostě k tomuhle videu by to bylo všechno a zatím čau. Takže zatím čau.